Ahoj, moje jméno je Honza Vítasa a v tomhle instruktážním videu se podíváme na to, jak pracovat s 3D tiskárnou Ultimaker 3 ve FabLabu. Tak pojďme na to. Ultimaker je šikovná tiskárna pro náročné projekty. Nabízí totiž nejen možnost tisknout z pokročilých materiálů, jako je například nylon nebo polykarbonát, ale také tisk pomocí rozpustitelných podpor. Podpory jsou z materiálu podobnému tyčinkovému lepidlu a tím pádem se rozpustí ve vodě jednoduše. Rozpustitelné podpory jsou nejenom jednoduché na odstranění, ale zároveň povrch pod nimi vypadá hodně hezky. Předpokladem pro tisk na Ultimakeru je absolvování školení na 3D tisk. Ještě dřív, než půjdeme pracovat se samotnou tiskárnou, se podíváme na přípravu dat pro ní v programu Ultimaker Cura. Ze školení na 3D tiskárny víme, že pro 3D tisk potřebujeme nějaká výrobní data. Ta výrobní data se vytváří v programu, který se jmenuje Slicer, česky vrstvovač, a Ultimaker Cura je Slicer právě pro Ultimaker 3. Cura má několik šikovných lišt, kterými ovládáme prostředí programu. Hlavní je tato nahoře, kde máme možnosti jako naloadovat model, vybrat model tiskárny, vybrat materiál pro jednu či druhou trysku a potom také nastavení tisku. Po načtení modelu se nám na levé straně objeví také příkazy pro úpravu modelu. Nyní si ukážeme dva různé modely. Jeden, kde nebude potřeba vůbec a žádná podpora a tím pádem to bude jenom jednoduchý tisk. A druhý si ukážeme právě s rozpustitelnými PVA podporami. Tak pojďme na to. První krok je výběr modelu. Já jsem si vybral takovýhle jednoduchý převodový model. Můžeme s ním posouvat, můžeme ho zvětšovat či zmenšovat. Můžeme ho otáčet, to znamená, kdyby byl například takto otočení, což by nebylo vhodné pro tisk, tak se otočíme zpátky. Teď si zvolím materiál. Nyní je tu nylon, já to změním na generic PLA, to znamená nějaké obecné PLA. A druhou trysku si vypnu, protože, jak jsem již říkal, tento model podpory nepotřebuje a nepotřebuje ani z PVA. Tak, teď bych se ještě mohl podívat na nějaké tiskové nastavení. A výška vrstvy a mi vyhovuje, infill také, jenom si tu vypnu ty podpory, protože nejsou potřeba. Potom zmáčknu slice. A Cura samo začne připravovat výrobní data pro 3D tiskárnu a jakmile bude slicing hotový, můžu si exportovat výrobní data na USB disk a jít tisknout. Nyní si ukážeme, jak bychom tiskli s rozpustitelnými podporami. V záložce materiál si v druhé trysce povolíme dvoumateriálový tisk a materiál PVA, který už tu je zvolený. Potom si v záložce nastavení tisku zvolí možnost podpory a právě teď je tam nastavený Extruder 1. To znamená, že by se ta placka vytiskla s podporami ze stejného materiálu, jako je model samotný, takže bychom je museli odlamovat. Pokud tam chci rozpustitelné podpory, zvolím si Extruder 2. Potom jen stačí zmáčknout slice, exportovat G-kód na flashku a jít tisknout tiskárně. Abychom mohli s tiskárnou pracovat, musíme si ji nejdříve připravit. První krok je výměna materiálu. Ta se provádí možností materiál PrintScore. Zmáčkneme na materiál 1 a zvolíme možnost Change. Ultimaker si nahřeje trysku a starou tiskovou strunu vysune ven. Pro nasunutí nového filamentu se tiskárnu otočíme. Odejmeme starý filament zmáčknutím na pružinku koleček. Vyndáme první cívku z držáku i s vodícím přípravkem a vyndáme starou cívku z vodícího přípravku. Jakmile máme starou cívku vyndanou, vezmeme si novou cívku, vložíme na ní vodící přípravek, strčíme konec struny do vodící lešty a celou cívku nasadíme na držák filamentu.
konec cívky, posléze strčíme do otvoru pro filament a při zmáčknutí kolečka filamentu si celou strunu sadíme do bovdenové trubičky. Jakmile máme tiskárnu otočenou zpátky, zvolíme možnost Confirm, Continue, Select materiál a zvolíme si materiál, který jsme si právě dali jako novou cívku. Já jsem si tu dal PLA a pak zmáčknu možnost Confirm. Ultimaker si sám materiál naloaduje, nasune a pak mu jenom potvrdíme, že z trysky vychází čistý materiál. Jak můžete vidět, z trysky vychází zatím černý materiál, protože ten jsme tam měli předtím, a loadujeme bílý materiál, takže změna bude trvat poměrně dlouho. Jakmile ale uvidíme čistou bílou nebo barvu, kterou jsme se zvolili, zmáčkneme Confirm na display. Teď už jen stačí zmáčknout možnost print a vybrat si G-kód, který chceme tisknout. Díky, že jste se dívali, nezapomeňte si pohlídat první vrstvu a uvidíme se někde ve FabLabu. Ahoj!